5% hlasů. Třetí tam byl Pavel Fischer se zhruba 5%. Volební účast v Jablunkově překonala zatím průměr v České republice, protože v Jablunkově byla volební účast 66%. Zatím účast máme v celé republice 61,5%. Sledujeme Jiřího Drahoše s jeho paní. Dodávám, že tisková konference Miloše Zemana pak začne o půl páté. Teď Jiří Drahoš. Dobrý den, dámy a pánové, milí přátelé. Tak vypadá to nadějně. Nevím, jaké jsou aktuální výsledky. Když jsem odjížděl z domu, nevypadalo to špatně. Tak pokud to takhle zůstane, a já doufám, že ano, pak bych především rád konstatoval sportovní terminologii, že jsme postoupili ze skupiny do finále. A já bych rád při té příležitosti poděkoval bych zejména všem voličům, kteří šli k volbám, a samozřejmě také těm, kteří mě volili. Poděkoval bych spoustě dobrovolníků a podporovatelů, jak těch, kteří to odpracovali, tak těch, kteří mě podpořili finančně. Velmi speciální poděkování mám ke své manželce a rodině. Jak víte, tak Eva se mnou absolvovala celou kontaktní kampaň a je to úžasné. A poděkoval bych samozřejmě také svému týmu. Bez nich by to nebylo možné. Jdeme, doufám, do finále a já si kladu otázku, s kým vlastně budu soupeřit. Jestli s Milošem Zemanem, to je kandidát, který postoupí zřejmě z prvního místa, anebo s jeho spolupracovníky. Já mám pocit, že soupeřím s pány Minářem, Ovčáčkem a Nejedlým. Když vidím billboard Miloš Zeman znovu, respektuji ho jako kandidáta, ale mám pocit skutečně, že soupeřím s jeho nejbližším okolím. Takže asi se lze v případě postupu do druhého kola nadít leccehos. Já myslím, že všichni znáte film o... známou pohádku, pořád si vzpomínám, Šíleně smutná princezna, a tam jsou takový dva zdařilí rádcové, kteří kují pikle. A je takový známý hit, že jo, kujme pikle, kujme, ať se pikle z piklí ujme. Tak já si na to občas vzpomenu, tak doufám, že ti rádcové těch piklí zase tolik nevymyslí. Takže, dámy a pánové, ještě jednou děkuji moc všem, kteří se o to doufám vítězství nebo postup do druhého kola přičinili, ale skutečně čeká nás finále a to je důležité. To, že jsem doufám postoupil do druhého kola nebo do toho finále, to je samozřejmě klíčová věc, ale teď nás čeká daleko nejtěžší utkání s Milošem Zemanem nebo s těmi zmíněnými poradci. A já bych zakončil podobně jako v duchu posledních debat. Všichni, kteří máte zájem o změnu, přijďte k volbám. A já pevně věřím, že to nebude marné, nebude to marné. Děkuju vám. Děkuju za to, že jste přišli takové množství. Děkuju a jsem hrozně rád. La Fabrika, to je úžasné místo. Tak, prosím, my teď máme živý vstup a poté, nebo jestli jsou nějaké otázky na pana profesora Radku, Radek Bartuček. Pane profesore, vyzvete pana Zemana, aby šel s vámi do nějakých soubojů slovních, do debat, pak se zeptám, jestli očekáváte, že vás podpoří skoro všichni kandidáti, nebo ne. Děkuju. Já bych v té souvislosti ještě ocenil, už jsem to udělal včera v Českém rozhlase, ale ocenil bych velmi kultivovaný souboj
kandidátů, teď mluvím o těch, kteří jsme se opravdu utkávali, ne o Miloši Zemanovi. Ocenil bych kultivovanost toho boje a souboje a soupeření a doufám, že od nich budu mít také podporu. A jinak já bych se rád s Milošem Zemanem setkal tváří v tvář. On sice řekl, že on kampaň nevede, takže do žádných debat chodit nebude, ale všichni víme, že podobný výrok Miloše Zemana je, jenom blbec nemění své názory. Takže já jsem zvědav. Petr Vašek, Česká televize, dobrý den. Dobrý den. Pane Miloši, já bych se chtěl zeptat, kdybyste nám mohl podrobně popsat teď, jak bude vypadat těch dalších 14 dní, ta kampaň, jestli se znovu vydáte do všech krajů, nebo jak to budete chtít koncipovat, podrobně tu kampaň, díky. Tak těch 14 dní bude určitě to grand finále. V každém případě přeskupím tým, změníme taktiku, strategii. Asi každý chápe, že strategie pro první kolo je úplně něco jiného než strategie pro druhé kolo. Počítám s tím, že vyjedu a že budu hodně mimo Prahu. Potřebuji přesvědčit nebo se připomenout voličům mimo Prahu a počítám s tím, že většinu z těch 14 dnů strávím v regionech. V každém případě o detailní strategii bych nerad mluvil, nerad prozrazuji své kroky dopředu, ale je třeba počítat s tím a počítám s tím, že budu hodně mimo Prahu. Kateřina Perknerová, deník, dobrý den. Jaké téma podle vašeho názoru nakonec rozhodne ten 14-denní boj? Domácí, zahraniční, anebo skutečně například účast a to, jestli voliči ostatních kandidátů dají hlas vám? Děkuji. Já bych řekl, že všechna tři témata, která jste zmínila, budou důležitá. Určitě domácí téma, bezpečnost, moderní stát, vize, které by měl mít prezident nebo kandidát na prezidenta pro období svého mandátu. Takže domácí část bude důležitá. Neméně důležitá z mého pohledu je zahraniční politika, ukotvení České republiky v Evropě, naše spojenectví v rámci Severoatlantické aliance, důležitost našich vazeb na euroatlantický prostor. To je v každém případě také důležitá věc. A jak říkám, já podporu od svých bývalých soupeřů, nebo tedy soupeřů v tomto kole, do jisté míry očekávám. My jsme si to řekli na mnoha debatách a já bych v každém případě, kdybych to nebyl já, kdo by postoupil do druhého kola proti Miloši Zemanovi, tak bych vás všechny a nejenom tady v tomto sále vyzval, abyste tu podporu tomu protikandidátovi dali. Dobrý den, Ondřej Kundra, týdeníku Respekt. Dovolte dvě otázky, navážu na to, co jste teď říkal, jestli jsem to dobře zaznamenal, tak někteří kandidáti nebo protikandidáti, kteří neuspěli jako pan Fischer, zatím explicitně vám tu podporu nevyjádřil. Předpokládám, že s ním budete jednat, budete mu ochotný nabídnout v rámci těch jednáních například nějaké uplatnění v diplomatickém sboru nebo případně na Pražském hradě, kdybyste se dostal. A druhá otázka, nelze se nezeptat, vy jste se vymezoval tady vůči některým spolupracovníkům Miloše Zemana, kteří jsou nepochybně velmi problematičtí. V souvislosti s vámi se psalo s vaším poradcem Jakubem Kleindienstem. Já jsem ho tady zatím dneska úplně nezaregistroval. Budete s ním dále spolupracovat a trváte tedy na tom, že zůstane ve vašem týmu. Děkuji. Tak pokud je o Jakuba Kleindiensta, je v mém týmu a i pro tu druhou část kampaně, pro to druhé kolo v něm zůstane. Já jsem řekl, že strategii týmu upravíme, já ten tým přeskupím. Když bych to měl říct vojenskou terminologií, tak kompletní velení převezmu já sám. Je to přece jenom už velmi krátká doba, takže v tomto směru ano, ta strategie se změní a já nemám s Jakubem Kleindienstem v tomto směru problém, zůstává v mém týmu. A pardon, teď ta otázka první. Pan Fischer. Jo, pan Fischer. Tak já jsem vlastně před odjezdem registroval debatu, myslím na ČT1 nebo na ČT24 s panem Fischerem. On řekl, že ten kandidát, kterého by podpořil, musí mít z jeho pohledu zejména jasnou euro
atlantickou orientaci. Já jsem zatím s panem Fischerem ani s žádným jiným kandidátem nejednal a ani neplánuji vyjednávat něco podobného, co jste naznačil. Já to v tuto chvíli nechávám teď na mých protikandidátech. Tu podporu ocením, ale rozhodně ji nebudu od nikoho vyžadovat. Pane profesore, Bohuslavová, Novinky, dobrý den. A už vás vidím, dobrý den. Já se ještě k tomu dozeptám. Vy tedy sám nikoho z těch kandidátů nepožádáte o podporu? Nepůjdete za nimi a nebudete je žádat tedy, aby vás podpořili? Já to beru tak, že jsme si na debatách kandidátských tuto věc řekli mnohokrát. Byli jsme dotazováni, jestli v případě, že by kdokoliv z nás postoupil proti Miloši Zemanovi, jestli by ho ti ostatní podpořili. A padlo tam explicitně vícekrát, že ano. Já se rozhodně nebudu u žádného z protikandidátů doprošovat. Já předpokládám, že věděli, co říkají, stejně jako jsem to věděl já, když jsem tu podporu dopředu slíbil. Dobrý den, pane profesore, Kopecký, dnes.cz. Já bych se vás chtěl zeptat, možná nebude ani tak rozhodující, co řeknou ti lidé, kteří vypadli v tom prvním kole, ale co udělají jejich voliči. Tak jak konkrétně oslovíte zejména voliče Marka Hilšera, Pavla Fischera a Michala Horáčka, aby vám dodali hlasy, protože když oni vám dodají hlasy, tak máte velmi reálnou šanci porazit Miloše Zemana. A jaké bude to klíčové téma před druhým kolem, když se třeba pan Zeman bude nadále vyhýbat debatám a bude dodržovat to, co řekl, že nebude chodit do debat. Jaké téma rozhodne podle vás to druhé kolo? Já nechci spekulovat o tom, co Miloš Zeman udělá nebo neudělá ve druhém kole. Už jsem to řekl a citoval jsem jeho výrok. On, myslím, není jeho. To, že jen blbec nemění názory. Takže tam nechci spekulovat. V každém případě stále platí, že chci oslovit co nejvíce voličů. Vím o řadě voličů, bývalých voličů, předpokládám Miloše Zemana, kteří ho kdysi volili, teď předpokládám dali hlas někomu jinému. Ale a pokud jde o ty tři jména proti kandidátu, která jste zmiňoval, já tam nevidím žádný zásadní problém. Víte, my jsme se shodli, jak v těch debatách, tak mimo debaty, že v těch základních otázkách, to jest domácí politika, zahraniční směřování České republiky, ukotvení České republiky, bezpečnost a tak dále, tam máme prakticky identické názory. Takže nemyslím si, že by to měl být pro voliče těchto kandidátů jakýkoliv nepřekonatelný problém. Zuzana Štíchová, Blesk zprávy. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Vaše aktuální ztráta je, co se hlasů týká, 600 tisíc. Otázka číslo jedna. Máte pocit, že někteří voliči Miloše Zemana první kolo takzvaně vynechali a soustředí se až na to druhé, protože si byli jisti postupem svého favorita? A druhá, je to pro vás přijatelná ztráta, když jsme u té sportovní terminologie, 600 tisíc lidí? Je to přece jen poměrně dost. Díky. Tak já nevím, co bych vám v tuto chvíli k tomu řekl. Jednak to je konečný stav, nebo... Dobře, ztráta 600 tisíc je samozřejmě opticky velká. Já nechci spekulovat o tom, kolik z voličů Miloše Zemana nešlo k prvnímu kolu. Já si myslím, že tam naopak se dá čekat, že tam byla drtivá většina. Podle průzkumů vím, že Miloš Zeman má poměrně velkou podporu, řekněme nad 40%, ale má také, teď cituji průzkumy dlouhodobé, velkou vrstvu a velkou skupinu lidí svých odpůrců, kteří by ho nikdy nevolili. Takže já budu sázet na to, že účast ve druhém kole bude také dobrá a sázím na to, že získám voliče, třeba i ty, kteří v prvním kole volili jiné protikandidáty, ne Miloše Zemana. Ema Smetana, Dvě TV, dobrý den. Já se chci zeptat, jestli výslovně chcete vyzvat Miloše Zemana k tomu, aby se s vámi utkal v předvolební debatě a pak, když by on dodržel své stanovisko, že se žádné debaty nezúčastní, tak jestli byste do takové debaty šel s jeho mluvčím Jiřím Ovčáčkem. Tak. Mohu vás ujistit, že s Jiřím Ovčáčkem do žádné debaty nepůjdu. Jiří Ovčáček není prezidentský kandidát a tím celá věc vyřešena. My jsme všichni, nebo nejenom já, ale i další protikandidáti, nebo ti, kteří kandidovali, vyzývali Miloše Zemana, aby nehrál na to, že kampaň nedělá a že do debat chodit nebude. Jak říkám, já bych to uvítal, ale nebudu dále vykřikovat do větru, aby Miloš Zeman slezl z hradu a šel debatovat. Je to na něm a na jeho týmu.
David Pastor, Denník N, dobrý deň. Ja sa chcem opýtať, keď som sa rozprával s viacerými, občanmi, tak vás prirovnávali k Andrejovi Kiskovi. Cítite sa ako Andrej Kiska, cítite sa ako niekto, kto môže vyhrať spôsobom ako Andrej Kiska druhé kolo? Tak nejsem Andrej Kiska, Andrej Kiska není Jiří Drahoš, ale ano, mohu potvrdit, že to, jakým způsobem Andrej Kiska na Slovensku vyhrál pro prezidentské volby, mě docela inspirovalo. Říkal jsem si, že i člověk úplně mimo politiku, s úplně jiným zázemím, člověk, který není 30 let v politice, nemá za sebou všechny ty politické fígle, netáhne si za sebou různé stíny minulosti, politické stíny minulosti, že může zvítězit proti velmi zkušenému politikovi. Takže Andrej Kiska je pro mě určitě velkou inspirací a už jsem řekl víckrát, pokud bych zvítězil, první moje návštěva by vedla na Slovensko a velmi rád bych se s ním setkal. Dobrý den, Lukáš Kubát, Televize Praha. Dobrý den. Pane profesore, vy jste uspěl především v hlavním městě. Jak si tento úspěch v Praze vysvětlujete? Tak já nevím, já když jsem začal sledovat volební studio ČT, tak jsem zjistil, že jsem ve Staňkově, tuším v Ústeckém kraji, vyhrál volby. Porazil jsem Miloše Zemana. A musím se přiznat, že ty konkrétní výsledky rozložení po republice neznám. A nechci teď spekulovat, nevím, kolik jsem dostal v Praze, kolik v jiných obvodech, ale potěšilo mě, že ten Staňkov byl takový zajímavý start, Ústecký kraj, říká se Bašta Miloše Zemana a vyhrál tam Jiří Drahoš. Musím zjistit, proč přes 70%. Dobrý den, Vít Hasan, nezávislý novinář, vážený pane profesore, já bych se vás rád zeptal, možná už to tady padlo, ale já to rád se zeptám znova. Já jsem zaregistroval, máte tady tři kandidáty, který mají totálně odlišný názory než vy, nebo víceméně odlišný, jo. Jedná se o to, že jestli v druhém kole budete usilovat i o voliče pana Hinka, pana Zemana a pana... Usiluji o všechny voliče, voliče pana Kulhánka, voliče pana Haniga. Víte, jedna věc je kandidát, druhá věc je jeho voličská obec. Já usiluju o každého voliče, protože chci být prezidentem, který spojuje, který nebude nálepkovat a věřím tomu, že část jejich voličů získám. Děkuji. Děkujeme. The English translation will be a little later on. Jak to vypadá? Já se vrátím, kdy to nešli. Uvidíme je tady. Nečíš domů, paní jsou novináři. Až to se tím. Jak to?